Ráno jsme přijali na tísňové lince oznámení o nálezu mrtvého muže v řece Berounce v Plzni. Na případu nyní intenzivně pracují kriminalisté. Jistě pracovali kriminalisté, policejní psovod, policejní potapiči a přizván byl také soudní znalec. Kriminalisté nařídili soudní pitvu zemřelého. Ta by měla objasnit přesnou příčinu úmrtí a také přibližnou dobu smrti.